Město Litoměřice si opět připomnělo, že rodina je hned po zdraví to nejcennější, co máme. Skupina komunitního plánování sociálních služeb pro rodinu, děti a mládež ve spolupráci s partnery proto již po několikáté uspořádala v parku Václava Havla Den rodiny. Letos probíhal v sobotu 20. května a jak je již obvyklé, přinesl sebou pestrý program pro malé i velké příchozí. Nechyběly výtvarné a pohybové aktivity ani stánky neziskových organizací. Máme to letos takovým tím podtextem, jdeme cestou fair trade, čili je tam i ta spravedlnost, podpora jednoho druhého navzájem. A my na úřadě rozvíjíme právě tu podporu tak, aby jsme měli dobře sladěný ten rodinný život, pracovní život. Podporujeme to, aby lidé mohli být a mít svůj čas pro sebe navzájem, pro rodinu. A zároveň vlastně naši občané mohli vlastně rozvíjet to s námi společně, protože rodina je opravdu to důležité, ty vztahy mezi jednotlivými lidmi navzájem. A jestliže hledáme nějakou odměnu pro město a jestliže chceme dál město rozvíjet, tak je tím, ta rodina je tím nejlepším možným způsobem, čili úsměvem, to, že někdo rozzářený, to, že dokáže poděkovat, to, že si dokáže najít pro toho druhého čas, vyslechnout toho nebo třeba i vyřešit nějaký svůj problém a říct si, jo, chceme ten čas strávit společně víc a víc. Podporujeme Valdorfskou iniciativu, dále podporujeme SASKU, což je sociálně aktivizační služba a nízkoprahové zařízení pro děti a mládež, což je Naděje. Ta tady má dílničku a svůj workshop. Podporujeme bratry Květaňovi, co mají spolek Rostlinotisk a dále bylinkové dílničky paní Mikulovou. Je zde i doprovodný program, co se týče bubnování, je Petr Houbich, ten nám přijel z Libochován a navazuje na to yoga, kterou dělá pan Roman Steiger. Na programu letošního Dne rodiny se pochopitelně podílela také litoměřická knihovna Karla Hynka Máchy. I díky ní si zájemci z akce mohli odnést vlastnoručně vytvořený suvenýr. Představíme naši semínkovnu, která vznikla v knihovně nedávno. Můžete si tady vybrat semínka do své zahrádky a potom, až si vypěstujete nějaké své rostlinky, tak na podzim nám zase semínka v rosemínkovi vrátit. Jinak si můžete ve spolupráci tady ještě knihovna s Valdorfskou iniciativou, můžete si tady namalovat květináč a potom semínka, nějaké pěkné rostlinky si tady jednou zasadit a doma potom sledovat, jak vám rostlinka poroste. Na Den rodiny plynule navázala muzejní noc v parku Václava Havla tradičně zasvěcená pohybu a pouličnímu umění. Již tradičně se připojujeme k muzejní noci pouličním uměním, takže zaplnili park chůdaři, kejklíři, žongléři, lidé měli možnost vyzkoušet si jednokolky, byla tady karikaturistka, která teda malovala spíše na obličej a bylo tady i divadlo pro děti, Sváťovo divadlo zahrálo pohádku pro nejmenší. Letošní ročník muzejní noci tady v parku Václava Havla podpořilo město Litoměřice, kterému děkujeme. Oblíbené Sváťovo loutkové divadlo nehrálo letos pohádky pod širým nebem vůbec poprvé. Už tady hrajeme pravidelně od dubna, ještě tady budeme hrát pravidelně každé úterý do konce června. Takže pohádky v parčíku Václava Havla jsou každé úterý od 16 hodin až do konce června. Ale taky bych vás chtěl všechny pozvat na svatojánskou noc. Všelijaký rej, budou tu pohádkové bytosti, dětské dílničky, pohádky. Takže svatojánská noc 23.6. ve 4 hodiny. Festival muzejních nocí, který letos Litoměřice oficiálně v rámci celé republiky zahájili, ve městě ovšem probíhal celé 2 dny a zapojilo se do něj celkem 6 institucí. Kromě parku Václava Havla byl program připraven také v knihovně, kde návštěvníci sledovali stopy večerníčku. S Patem a Matem si mohli vyrobit oblíbené postavičky nebo dokonce celé loutkové divadelko. V oblastním muzeu se lidé dozvěděli, jak se dělá herbář a restauruje papír, ochutnali litoměřická vína a shlédli dokumentární film Velkolepé muzeum. Severočeská galerie výtvarného umění nabídla program situovaný do období první republiky se swingovou hudbou Blue Star Jiřího Marka, dobovou módní přehlídkou i ohnivou show. Svůj tvořivý program měla připravený i dílna ručního papíru,
Centrum cestovního ruchu pozvalo zájemce na vyhlídkovou věž Kalich a koncert Dua Deši provázející výstavu Jiřího Kačera proběhl v bývalém jezuitském kostele Zvěstování Paně Marii. Počtem akcí konaných v rámci festivalu muzejních nocí Litoměřice předčily i mnohem větší města a právě proto mohli letošní ročník celorepublikového projektu slavnostně zahájit.